Baksana aşağıda kolda kolda. Kiedy my online, jo? Kiedy online, co? Na to 4 gieru. Na to 4 gieru, verla. Lidi jako už. Tam něco vidět, vidíš to. Thank you.
fotbalový? Hokejový. Hokejový. Když tady cvičí hokejky nebo co? Počkej, Vojtíku, ale myslíš široký. Vypadá majou tak nabitej. Co? Proto vypadá tak majou tak nabitej. Čerstvej.
To má? Co dělat? Vypadá dobře, barvy, veď?